to stand tall too many times. Bust down a new Jacob, too many diamonds. Like, what you gonna do, baby? You too damn fine. Let's run it up. They wanna see us in the playoffs. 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 I could see y'all play out. Y'all boys gon' lose, it ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just follow my route. Shorty rollin', shorty tryna get it rollin'. Takže dobré ráno, já vás vítám v mém dni v životě. Další den v mém životě, který není úplně tak obyčejný, jelikož dneska jedeme na soustředění, ale tentokrát tam budu figurovat jako trenér. Sice nebudu trenér první třídy a nebudu to tam mít všechno pod palcem, jsem takový spíš výpomocný a nápomocný trenér, takže jsem takový spíš jako druhořadej. Každopádně nějakou tu možnost na výuku tam mám, což velice si toho oceňuju, jelikož dostat možnost jako rozvíjet svoje trenérské schopnosti se vždycky cení. Takže věřím, že tohle si užijete i vy, poznáte trošku, jak to funguje v tom trenérském tanečním světě. Moc rád vám to ukážu. Samozřejmě nepočítejte úplně s tím, že jedu do 10hvězdičkového hotelu s 20 cizíma trenérama a budu tam dávat sauny, budu tam dávat výřivky. Je to prostě sokolovna v Českých horách. Má to svůj nádech, má to svůj vibe, ale není to úplně pro každého taky, jo, co si budem prostě nějakým způsobem, není to úplně prostě 20hvězdičkový hotel, jo, je to prostě, chápeme se. A uvidíte všechno ve videu, věřím tomu, že vám to tak nějak jako ukážu všechno. A teďka, ještě před odjezdem, tak si samozřejmě musím zbalit, protože jsem přesně ten typ lidí, kteří si balí na poslední chvíli, takhle vezmu skříň a takhle to hodí do batohu a doufají, že tam jsou všechny věci. Spoiler alert, většinou tam všechny věci nejsou a většinou si půlku věcí zapomenu. Každopádně třeba dneska se mi to povede, že si nic nezapomenu, uvidíme. A další věc je, že musím udělat nějakou lehkou práci, jelikož do práce, kam nastupuju jako učitel na základní školu, od září vlastně, tak musím vyplnit už nějaký dokumenty, věci a papíry k tomu nástupu, takže musím to naskenovat. To ještě teďka v rychlosti před odjezdem musím udělat, protože vím, že tam to dělat rozhodně nebudu. Pak už se jenom zbalíme, sebereme se a pojedeme hezky na Tour de Česká republika a jedeme asi 1,5 hodiny nebo 2 hodiny. Beru ještě pár lidí s sebou do auta, takže doufám, že můj Alfons, nádherný golfík, který je extrémně, je to prostě takový starý mládenec, tak věřím tomu, že nás všechny uveze a že tam dojedeme a dojedeme tam a dojedeme i zpátky. Jestli se to stane, nevím, ale případně prostě se necháme odtáhnout, pojedeme Boltem Uberem za 5000. Takže doufám, že si tohle video užijete a have fun! Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face. Just to get up and finally escape. Wait, boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Boom, boom. Baby, I'm trying to get... Tak jsme tady. Já vám ukážu v rychlosti můj Tour de pokoj, dokud tady nikdo není. Tady? Budu spát. Tady? Bude spát nevím kdo a tak, ale prostě postele, klasika, jo, klasa, palanda, normálka, prostě jak na ubytovně, jo. Skříň, kterou klasicky podle mě budu obývat jenom já, protože i když jsem takový jakoby chaosář hodně, tak v tomhle jsem rád trošku svůj vlastní pořádek, ale jedna z pozitivních věcí, která na tomhle pokoji je, a proč je ten pokoj hrozně jako hrozně VIP, tak je tady ta místnost. Doufám, že v tom zrcadle nevidíte moje kolečko. To je jakoby soukromá koupelna, která, rád bych tady rozsvítil, tak, která je v rekonstrukci, jak se můžete všimnout, a je v rekonstrukci už asi tak přibližně 15 let, nebo tak nějak, nevím. Ještě se jakoby nedorekonstruovala, myslím si, že 13 let to bude třeba. To si vymýšlím, ale tak nějak. Každopádně je soukromá, což je pro mě jedna velká výjimka, protože nesnáším společné sprchy. Právě proto jsem si řekl, že tady v tom pokoji právě musím být. Tohle je další průchod, kde byli trenérka s dítětem a se svým frérem Lubošem. Toho určitě uvidíte. A zde je místečko lásky. Tady budou ležet zamilovaný páry.
Tak, kdo ví, ten ví. Tady je hezká jakoby skříň skleněná, ale ta nefunguje, jo. Tady je prostě apartmánek, tady nějakou dobu některý lidi i jako žili, ale teď je to tady volný právě pro nás, takže tady máme krásný výhledíček. No tohle je prostě klasický Tour de Schumburg. Tady je vlastně kuchyňka s lednicí, která podle mě nefunguje. A můžete se tady i ožrat. No nic. Tour de autista. Ale tady ten pokoj, tady ten apartmánek. Tady ty dveře byly vždycky zamčený, jo, jak jsem přišel. Ale tady ten apartmánek má taky svoji pretty koupelnu i s odvětráváním. A tahle ta koupelna je jakoby taky v rekonstrukci. Můžete vidět, že je v rekonstrukci asi dalších 15 let. Každopádně Tour de Schumburg skončil a já se teďka jdu připravovat na seminář, jakož učím. Z toho uvidíte možná taky pár záběrů a pak se možná zase ozvu. Možná i s nějakým interview uvidíme. Mějte se, čus se tím. Tak jo, tak já mám doučeno. Bohužel jsem zjistil, že ten footage, ten vlastně timelapse, který tam mám, tak jsem zjistil, že vlastně je celou dobu rozostřený. Takže aspoň se lidi, co tam jsou, nemusím se ptát na GDPR a nemusím se ptát na to, že jestli jim nevadí, že tam budou, protože tam budou v anonymitě a absolutně tam nebude nic vidět, což blbý pro video, ale asi dobrý pro ně, že to asi nemusím aspoň řešit minimálně. Každopádně zjistil jsem, že dneska tady budu úplně sám na tomhle pokoji. Na jednu stranu asi je docela pozitivní, na druhou stranu nejsou tady žaluzie a já jsem naprosto posranej z toho, když někde nejsou žaluzie, úplně mám z toho schýzu. Takže uvidíme, třeba nebudu spát celý dnešek, protože že tady nebudou žaluzie a budu tady sám. Ale mám hned sousedy, hned přes dveře, takže v pohodě. Každopádně já teďka v rychlosti jdu z telefonu přetáhnout do notebooku pár věcí, ať si uvolním trošku místo na telefonu, ať můžu natáčet. A uvidíme, jestli budou videa z dnešního practiceu. Asi pravděpodobně ne. Možná budou videa z nějakého večera. Uvidíme, jestli bude nějaký plán, nějaká akcička a tak. Ale spíš budou videa ze zítřejšího practiceu, ze zítřejšího programu, protože je na pořadu dne vážně hodně věcí, kterých nevím, jestli se budu účastnit, ale minimálně bych vám je mohl natočit. Ozvu se, až se bude dít zase něco zajímavého. Takže mějte se zatím krásně, užívejte a zatím peace out. Tak dobrý ráno, já už mám po rozcvičce. Zapomněl jsem trošku tu rozcvičku, jelikož jsem ji vedl a byl jsem na ní hrozně natěšený. Koho tady dělám? Zprávu? No to dělám, no. No, spočívat jdu, ale musím nahrát zprávu nejdřív. Jelikož jsem ji vedl a byl jsem na ní hrozně natěšený, tak jsem zapomněl to nahrát, natočit a tak, ale po každý správný rozcvičce se musí jít odpočinout. Někteří mají semináře, ale tohle je jakoby skvělý úděl trenéra, že nejdřív zničíš úplně všechny na rozcvičce a teprve potom si jdeš lehnout a oni jdou trpět na seminář, takže dobře jim tak, pak jdu znova zase učit a dneska večer možná už uvidíte i nějaký zajímavý záběry z tréninku, možná nějaký záběry zajímavý i z practiceu. A to je všechno, takže užívejte den číslo 2. Told you this is not a game. Done playing, time to live up to my name. Cuss them off, they said I changed. They just ain't keep up to pace. In my lane, go time, sun or rain. Oh, you thought this was a game? This is not a game. It started 15, big dreams, and I keep dreaming. Strategic, I'm not scheming. Put that work and I achieve it. If it's bad vibes, then I leave it. If it's good, then let me see it. Connected with the heavens, ducking punches from these demons. Oh Lord. I speak my truth long as I'm breathing. My best move was investing, now it doubles when I'm sleeping. Life is like a ring, take some punches, leave you bleeding, leave you bruised, beaten, but I'm still never conceded. This was a game, huh? K dnešnímu practiceu je to krása, nebo respektive KSN, krása střídá nádheru. Told you this is not a game. Done playing, time to live up to my name. Cuss them off, they said I changed. They just ain't keep up to pace. In my lane, go time, sun or rain. Oh, you thought this was a game? This is not a game.
24/7, still get my 8 in. Was never mad if they win. Lace up my shoes and weigh in. Went out and I stayed in. Burnt out so I came in. For me the vision made sense. For them I told them patience. Now I'm done waiting, time to get it done, time to get it shaking. Started from the basement, knew I was the one. Now we on top of skyscrapers. $100 steak, still my paper plated. Gotta stay humble, 10 toes down, gotta stay motivated. Knock, knock, who's there? Another coming in, stack say, tuck high. So save a little to spend, what, where, how, when. They ask, I show and tell, turn L's to a win. I really do for real. A game, huh? Oh, you slept, you missed the range, huh? I don't switch sides, still the same, huh? 101 is for my name, huh? Told you this is not a game. Done playing, time to live up to my name. Cuss them off, they said I changed. They just ain't keep up to pace. In my lane, go time, sun or rain. Oh, you thought this was a game? This is not a game. Jsme se tedy přesunuli do Janova nad Nisou, kde probíhá už moje soustředění a tentokrát tady nejsem jako učitel, ale jako student, jako tanečník. A na začátku si dáme takový jako menší room tour. Tenhle apartmán je úplně oddělený od ostatních, takže tu nejsme mezi všemi, ale spíš tak trošku jako ve VIP zóně, protože to pořádá klub, ve kterým jsem a všichni, co tu jsou, by měli být ti zodpovědnější. Takže tenhle apartmán asi patří upřímně k těm luxusnějším ze všech ubytování a soustředění, což jsem tady v Česku vlastně byl. Oficiálně je apartmán pro 6 lidí, ale protože jsme tu na soustředění, tak nám rozšířili kapacitu, takže se využívá i gauč a madrace na zemi, takže tady jsme rovnou v 10. Je tady výbava úplně kompletní, nejdůležitější kamarád z celého soustředění, je tady kávovar a většinou jsou tady k tomu i kapsle vlastně kávové, takže naprostá parádička, úplně perfektní. Je tady plně zařízená kuchyň na druhý večeře, když si tady chcete něco cokoliv uvařit, dodělat a tak dále, je to úplná prostě pecka. A to nejdůležitější pro mě je tady vlastně koupelna, takže to já miluji. Na začátku jsem zmiňoval, že nemám rád společní sprchy, takže tohle je úplná bomba. A nejlepší je, že tenhle apartmán je úplně bokem, takže když chcete mít klid, tak máte klid a je to daleko i od dozoru, takže se tu rozhodně chodí spát v 10 večer. Že jo? Jediná nevýhoda je, že to do sálu máme asi 3 minuty pěšky a to se po náročném tréninku občas nechce, občas si něco zapomeneš na apartmánu, vzít se na trénink a tak dále, musíš pendlovat tam a zpátky, ale ta výhoda toho klidu a soukromí, to je prostě naprosto perfektní. Takže za mě velký shoutout tomuhle ubytku, je to krásný, pohodlný a jak jsem říkal, na poměry soustředění fakt jako jedno z nejlepších, kde jsem kdy bydlel. Oh, you thought this was a game, huh? Oh, you slept, you missed the range, huh? I don't switch sides, still the same, huh? 101 is for my name, huh? Told you this is not a game. Done playing, time to live up to my name. Cuss them off, they said I changed. They just ain't keep up to pace. In my lane, go time, sun or rain. Oh, you thought this was a game? This is not a game. It started 15 big dreams, and I keep dreaming. Strategic, I'm not scheming. Put that work and I achieve it. If it's bad vibes, then I leave it. If it's good, then let me see it. Connected with the heavens, ducking punches from these demons. Oh Lord, I speak my truth long as I'm breathing. My best move was investing, now it doubles when I'm sleeping. Life is like a ring, take some punches, leave you bleeding, leave you bruised, beaten, but I'm still never conceded. You thought this was a game, huh? Oh, you slept, you missed the range, huh? Krásné, dobré ráno.
Já vás vítám u posledního dne z tohohle vlogu. Já už jsem konečně zpátky po celém týdnu, co jsem byl na nějakém soustředění, na nějakých trénincích a tak podobně. A konečně můžu natočit závěr tohohle videa. Nějakým způsobem jsem se vrátil včera večer a chtěl jsem udělat trošku nějaký konec, vlastně ending toho videa už včera, ale bohužel jsem byl tak unavený, že jsem přijel a rovnou jsem jako spadnul do postele a už jsem chrápal a zbudil jsem se až dneska. Můžu říct, že celý ten týden byl nabitý opravdu hodně aktivitama. Já jsem z toho udělal takový lehký sestřih, abyste zhruba měli představu, co se tam tak přibližně děje. Samozřejmě bylo tam i spousta věcí, které jsem na tu kameru nestihnul zachytit, ale věřím tomu, že i tak jste dostali dost jasný přehled, jak to na takovém soustředění chodí. Takže já vám děkuju, že jste to video dokoukali až právě sem, že jste vydrželi na tohle video koukat a doufám, že se zase brzo uvidíme s nějakým zajímavým vlogem, s nějakým zajímavým tutoriálem a tak podobně. Určitě nezapomeňte dát like, dát komentář, dát odběr určitě, i sdílejte videa mezi svými kamarádama, se krásně skládejte básně a snad se zase brzy uvidíme. Díky moc a ahoj.